že 2 hrozně zbledly, 3. zalapala po dechu a odvrátila se. Zbylé 3 stoicky přihlíželi. Sekundář sledoval obě zbledlé. Stávalo se, že některá sestražákyně na první pitvě omdlela. Těchto 6 se chovalo statečně. 2 se barva pomalu do tváří vracela a dívka, když se odvrátila, usadila zpříma, byť s kapesníkem na ústech. McNeil zašeptal: kdyby některá z vás chtěla jít na pár minut ven, klidně může. Poprvé je to vždycky tvrdé. Vděčně na něho pohlédli, ale žádná se nepohnula. McNeil věděl, že někteří patologové by nedovolili, aby posluchačky ošetřovatelství byly přítomny při provádění prvního řezu. Pearson však nepřipouštěl žádné ohledy a vyžadoval jejich přítomnost od začátku. V tomto bodě s ním McNeil ku podivu souhlasil. Zdravotní sestry jsou svědkem mnoha těžko snesitelných skutečností, bolestných ran, amputovaných údů, hnilobného rozkladu, chirurgických operací. Čím dříve se s těmito situacemi a s pachem medicíny vyrovnají, tím lépe nejen pro ně samotné, ale i pro jejich okolí. McNeil si rovněž navlékl rukavice a šel Pearsonovi asistovat. Starý doktor hbitými pohyby odhrnul pokožku na hrudi, větším skalpelem odřízl svalstvo a obnažil žebra. Ostrými nůžkami otevřel hrudník a uvolnil přístup do srdí a plicí. Rukavice, nástroje i pitevní stůl potřísnila krev. Hospitant Siddons, stojící na opačné straně stolu, rukama v rukavicích odtahoval svalstvo a otevřel dutinu břišní. Z kouta pitevny přinesl odvarovou nádobu. Po zběžné prohlídce odložil do ní žaludek a střeva. Pitevnou se rozšířil charakteristický zápach. Pearson a Siddons společně uvolnili a podvázali artérie, aby laborant neměl při úpravě děl potíže. Siddons sundal ze sítě nad stolem malý odsavač, odšrouboval jeho víčko a začal odstraňovat krev z dutiny břišní a na Pearsonův pokyn i z dutiny hrudní. McNeil se zatím věnoval hlavě. Nejdříve vedl přestaveno lehký řez, který začínal malinko za každým uchem a končil těsně pod linií hlasu, tak, aby jizvu nebylo příliš vidět, když bude mrtvý před pohřbem vystaven pro zloučení svobodného s přáteli. Vší silou svých prstů přehrnul skalp jediným tahem dopředu, takže kůže byla přetažena přes čelo a oči. Celá lebka byla nyní obnažena. McNeil uchopil přenosnou elektrickou pilku a zapojil ji do zásuvky. Dříve než otočil vypínačem, pohlédl na posluchačky ošetřovatelské školy. Zírali na něj zděšeně a jako by nemohli uvěřit. Nebojte se, děvčata, těšil je v duchu. Za pár minut bude po vše. Pearson právě opatrně vyjímal srdce a plíce, když McNeil nasadil pilku. Kovové zadrnčení oscilující oceli, zakusující se do lebeční kosti, zaječilo chmurným tichem místnosti. McNeil vzhlédl a viděl, že dívka, která si držela před ústy kapesník, sklání hluboko hlavu. Doufal, že odejde z místnosti, ale nepozvrací se tady. Pilka konečně oddělila temeno od spodní části lebky. Vypěl ji a odložil. George Rynn ji očistí od krve, až bude úplný za všechny nástroje. McNeil opatrně nadzdvihl temeno a odhalil měkkou membránu kryjící mozek. Znovu bleskl pohledem k nastávajícím sestrám. Vydrželi. Nyní už snesou všechno. Jakmile byla kostní část lebky odstraněna, vzal McNeil nůžky a přestřihl žilní splav na mozku. Superior sagittal sinus, který probíhal od čela mezi mozkovými molekулemi nad mozkovými plynami. Krev se vylila a potřísnila mu prsty i nůžky. Zjistil, že splav je naplněn krví, nebylo v něm nejmenší stopy po trombóze. Zevrubně prohlédl mozkovou plénu, skalpelem ji rozřízl sloupní, oddělil mozek od níchy. Siddons přinesl nádobu z poloviny naplněnou formalínem a McNeil do ní jemně vložil vynatý mozek. Siddons pozoroval McNeilovi klidné schopné ruce a byl by rád věděl, co se děje v mysli mladého patologa. Kolegu McNeila poznal před 2 roky, protože byl starší, stál v hierarchicky přesné stavbě pyramidy nemocničního zařazení nad ním. Teprve za několik měsíců praxe na patologii se seznámili důkladněji. Patologie sice Siddons se zajímala, ale přece jen byl rád, že si ji nezvolil jako specializaci. Chirurgii si vybral bez jakéhokoliv rozmýšlení a už nyní se těšil, že se na ní za pár týdnů na dobro vrátí.
orgán má zřejmě svůj původ, patologie, kterou považuje za nejkrásnější, nebo skrývá daleko víc. Člověk zde byl zbaven reality, vědomí toho, že lékařskou vědu vynalezli lidé pro lidi. Třeba ten mozek, který je nyní ve formalínu. Simsovi připadala přímo otřesnou skutečnost, že před několika málo hodinami byl myslícím centrem člověka. Byl koordinátorem všech jeho smyslů, hmatu, čichu, chuti, zraku, sluchu. Tajil hluboké myšlenky, znal lásku, strach, triumf. Včera, a možná ještě dnes, byl schopen přimět oči k pláči, ústa k hovoru. Přečetl si, že mrtvý byl diplomovaným inženýrem. Byl to tedy mozek, který používal matematiky, rozuměl různým tajným techniky, dokázal navrhovat složitá zařízení, hlavně nových dálnic, přehrad, katedrál, aby výsledek své činnosti ukázal jiným žijícím lidským bytostem. Co však byl tento mozek teď? Jen hromádka tkáně, kterou bylo možno konzervovat, aby se nezačala i hned rozkládat, a jež byla určena jedně k tomu, aby z ní bylo prozkoumáno několik řezů, a aby potom byla spálena. Simus nevěřil v Boha a těžko chápal, jak vzdělaní lidé vůbec mohou být věřící. Napadlo mu, že čím pokročilejší jsou poznatky vědy a myšlení, tím nepravděpodobnější jsou všechna náboženství. Věřil však něco, co si pro nedostatek hodného výrazu sám pro sebe pojmenoval jiskrou člověčenství, kredem smyslu. Jako lékař nebude totiž vždy s lidmi v úzkém kontaktu, nebude své pacienty nikdy ani osobně znát. A i když se s nimi seznámí, pak umocněná lékařská rutina může poznenáhlu smít vědomí lidskosti. Dávno si však přece vzal, že nikdy nezapomene za vším vidět ne případ, ale člověka. Siddons ze své krátké praxe pozoroval, jak se lékaři zamotávají do kukly osobní izolace, aby se obrnili proti příliš blízkému vztahu k nemocným. Dobrovolnou osamocenost osobních citů a zaujetí považoval za pozici čistě obranu. Sám se cítil dost silný a věřil, že takový krunýř nenavlékne. Aby se ujistil, že neobrůstá obranou půdou, nutil se jako právě teď k občasnému přemýšlení a rozvažování. Někteří přátelé, kteří mysleli, že Mike Siddons je veselý extrovert, byli by možná žasli, kdyby znali, jaké úvahy probíhají jeho myslí. Třeba by dokonce ani nebyli tak překvapeni. Duše, či mozek, nebo jakkoliv to nazýváme, je nevypočítatelný stroj. Jaký je McNeil doopravdy? Je citlivý, nebo má také ochranné krnění? Siddons nevěděl určitě, ale domníval se, že ano. A Pearson? O něm nepochyboval. Joe Pearson byl po celou dobu chladný a klinický, přestože byl skvělým demonstrátorem, zmrzl za léta strávená na patologii na rampu. Siddons se na starého lékaře zadíval. Právě pečlivě a podrobně prohlížel srdce. Dále se obrátil k posluchačkám ošetřovatelství a začal vysvětlovat. Chorobopis zesnulého uvádí, že před 3 lety byl postižen prvním infarktem, druhý se dostavil tento týden. Prozkoumáme tedy nejprve srdeční cévy. Žákinti pozorně přihlíželi, jak Pearson velmi jemně otevírá arterie ústící do srdečního svalu. V této oblasti bychom měli objevit vmetek. Ano, zde je. Ukázal její špičkou skalpel. V hlavní větvi levé koronární arterie asi 2,5 cm za jejím odstupem se objevila bledá, asi 12 mm velká sraženina. Podržel ji, aby dívky dobře viděly. Nyní vyšetříme vlastní srdce. Pearson položil orgán na speciální desku a rozřízl jej podélně středem. Obě poloviny srdce položil vedle sebe a chvíli se na ně díval. Pokynul sestrám, aby přistoupili blíž. Váhavě uposlechl. Vidíte tuto zjízvenou oblast svalu? Pearson ukázal na několik bělavých pruhů vaziva v srdci a posluchačky se zvědavě naklonily přes otevřené skrvavené tělo. To jsou stopy po prodělaném infarktu z doby před 3 lety, který se zhojil. Po krátkém odmlce Pearson pokračoval. Tady, v levé
humorové části je vidět následky smrtícího infarktu. Všimněte si střední části, která je kyanotická a obdaná krevními výromky. Ukázal na malou temně rudou skvrnu se světlým středem, kontrastující zřetelně s červenohnědým okolím srdečního svalu. Pearson se obrátil k sekundáři z chirurgie. Doktore Sidnsi, souhlasíte se mnou, že diagnóza smrti selhání srdce v důsledku infarktu byla správná? Ano, souhlasí, odpověděl Sidnsi stvořile. O faktu se přece nedá pochybovat, myslel si. Drobná krevní sraženina nejednou prostčí špageta byla příčinou ukončení života. Starý patolog zvolna srdce odložil. Vivian se už uklidnila. Dokázala se pohybovat. Při otevření těla na začátku bitvy a ve chvíli, kdy se pilka zařízla do lebky mrtvého, cítila, jak se jí krev valí k srdci a smysly jakoby odplouvaly. Neměla daleko k omdlení, ale nepodala se. Vzpomněla si přitom zcela mimovolně na příhodu z dětství. V prázdninách hluboko v oregonském lese upadl otec na otevřený lovecký nůž a šeredně si rozřízl nohu. Ve chvíli, kdy spatřil příštit svou vlastní krev, robustní otec zeslábl a div neomdlel, kdežto maminka, která trávila většinu času doma v obývacím pokoji a do lesa přišla málo kdy, byla statečnější. Zhotovila škrtidlo, zastavila krvácení a honem poslala Vivianu pro pomoc. Když nesli oce lesem na improvizovaných nosítkách z větví, maminka každou půl hodinu uvolnila škrtidlo, aby udržela krevní oběh a znovu je utáhla, aby ráno nekrvácela. Pak jí lékaři řekli, že zachránila oci nohu před amputací. Vivian na příhodu dávno zapomněla, ale teď jí vzpomínka dodala sílu. Věděla, že další bitva jí už nebude činit problém. Máte nějaké dotazy? Zeptal se doktor Pearson. Vivian se přihlásila. Prosím, co se stane s orgány, které jste viděl z těla? Uchováme je přibližně týden, přesně řečeno. Uchováme srdce, plíce, žaludek, ledviny, játra, slinivku, břišní slezinu, mozek. Provedeme jejich aspekci, prohlédneme je a podrobně popíšeme. Zároveň prohlédneme všechny orgány vyňaté při dalších bitvách, obvykle z 6 až z 12. A zní to tak chladně a neosobně, pomyslela si Vivian. Ale možná, že takhle berou všechny ty věci ti, kdo tu pracují stále. Bez děky se otřásl. Mike Siddons se na ní podíval a usmál se. Ráda by byla věděla, jestli se baví, nebo dává-li najevo své sympatie. Nebyla si jistá. Další dívka se odhodlala k otázce. Ptala se stísněně, téměř bázlivě. A tělo pochovají bez orgánů. Dotkla se starého problému. Pearson odpověděl, podle okolností. Všechna školící pracoviště, podobná našemu, provádějí obvykle po ukončených bitvách obsáhlejší vyšetření než pracoviště, která nejsou školící. V našem ústavu se přidává příbuzným jen tělesná schránka. Po chvíli dodal na vysvětlení. I kdybychom orgány vraceli na jejich místo, laboranti by nám nepoděkovali. Zkomplikovali bychom jim konzervaci těla. Ano, je tomu tak, souhlasil McNeil. Způsob vysvětlení nebyl nejuhlazenější, ale pravdivý byl. Mnohokrát ho napadlo, zda si pozůstalí a smuteční hosté při posledním rozloučení uvědomí, jak málo zůstalo zbytkového těla. Při úplné bitvě a s přihlédnutím k pracovnímu zatížení patologického oddělení by někdy trvalo týdny, než by mohlo být tělo předáno do pokoje. Ale preparáty se stejně uchovávají neomezeně dlouho. Nedochází nikdy k výjimkám. Posluchačka, která předložila předchozí otázku, byla vytrvalá. Pearsonovi to ku podivu nevadilo. Má dnes asi trpělivější náladu, pomyslel si McNeil. Starý primář jí tu a tam mýval. Ale ano, docházívá, reagoval hned. Dříve, než můžeme bitvu provést, musíme mít svolení rodiny zemřelého. Někdy, jako v tomto případě, je neomezené. Můžeme zkoumat celou hlavu i trup. Jindy dostaneme jen omezený souhlas. Rodina speciálně požaduje, aby lebka zůstala neporušena. V naší nemocnici to